Když chce jeden z partnerů více sexu, měl by mu ten druhý vyhovět? Je to nějaká tichá dohoda, nepsaný pravidlo, nebo snad dokonce partnerská povinnost? A co když sex chci fakt často, ale ten druhý skoro vůbec? Mám se přizpůsobit já, nebo mám ustoupit ten druhý? A co když neustoupí? Mám právo být frustrovaný, nebo jsem nevděčný a moc náročný, nebo náročná? Možná jste si tyhle otázky taky někdy položili. A dneska se na ně společně podíváme. Mé jméno je Vladimír a věnuji se intimitě v dlouhodobých partnerských vztazích. Tak se na to pojďme teďka podívat. Když jste ve vztahu, který je monogamní, tak jste se vlastně vědomě vzdali všech ostatních možností. Nikdo jiný se vás nemá dotýkat, nikdo jiný vás nemá svádět, nemáte s nikým jiným spát. A tak se může stát, že pokud vám váš partner nebo partnerka nedává to, co je jediný povolený zdroj, začne ve vás klíčit vnitřní frustrace. Můžete mít pocit, že jste v pasti. Že jste se vzdali všech těch ostatních možností a na oplátku nedostáváte nic. A to je hodně blbý pocit, protože ať chceme nebo ne, sex v monogamním vztahu je víc než jen zábava. Je to i potvrzení toho, že jsem chtěný nebo chtěná. Že jsem pro toho druhýho důležitý nebo důležitá. A navíc, my lidi máme ještě jednu zajímavou vlastnost. Soustředit se hlavně na to, co chybí. Nevnímáme, co všechno máme, ale všímáme si převážně toho, co nemáme. A jakmile začne chybět sex, pro někoho klíčová složka vztahu, tak začne vadnout všechno ostatní. I ty krásné věci, co tam byly. Respektive tam vlastně ještě pořád můžou být. Někdy se mi lidi svěřují. Já vím, že ten vztah je jinak úplně skvělý, ale já už se cítím jako spolubydlící. Jsme spíš jako kamarádi než partneři. A víte co? Tohle je fakt těžký, protože jeden z vás třeba sex potřebuje k tomu, aby se cítil milovaný, ale druhý ne. A tak vzniká nepochopení. Pojďme být ale fair, nikdo není viník. To, že sex nechci tak často, není zločin. A to, že ho chci víc, samozřejmě taky ne. Každý máme jiný tempo, jinou hormonální výbavu, jiné zkušenosti. V téhle dynamice to často bývá tak, že ten, kdo chce sexu víc, to prožívá silněji. Protože sex vnímá jako palčivý nedostatek. A čím víc chybí, tím víc tlačí. A čím víc tlačí, tím víc to zabíjí jakoukoliv touhu toho druhého. A teď se možná ptáte, a co mám teda dělat? Potlačit své potřeby, anebo začít dělat dusno? Ani jedno určitě není správná cesta. Co je ale důležité, je určitě mluvit o tom otevřeně, bez tlaku a bez výčitek. Sex určitě není povinnost. Ten druhý tě nemusí obsloužit, kdykoliv si řekneš. Ale pokud jste spolu, pokud si jeho nebo její jediná intimní možnost, tak se dá pochopit, že v tobě klíčí frustrace a že to bolí hodně. A možná i ten druhý někde uvnitř sebe cítí, že na tom něco je, že by ti chtěl dopřát, po čem toužíš. Ale nejde to. Proč? Co tomu brání? Chybí vzájemná přitažlivost? Ten, kdo touží víc, často nechtěně sklouzne k žebrání, škemrání, dožadování, nátlaku. A tím paradoxně přestává být přitažlivý. Ve snaze získat dotyk se stává někým, kdo toho druhého ohrožuje. Stává se hrozbou. A to není atraktivní. Nevzbuzuje to touhu, ale maximálně tak strach a nebo lítost. Ten druhý se začne stahovat, bránit, uzavírat se do sebe. A čím víc jeden prosí, tak ten druhý tím víc utíká. A čím víc jeden touží, tím méně druhý cítí touhu. A intimita, ta z vašeho vztahu začne nenápadně mizet, až možná zmizí úplně. Proč? Protože každý projev intimity znamená negativní pocity. Každá snaha se stává nátlakem. Co s tím? Jak se z toho nezbláznit? Jak se nepřestat snažit, ale přestat tlačit? Jak se necítit odmítaný nebo odmítaná, ale taky nikoho nenutit? Odpověď není jednoduchá, ale je tady. A to je důležitý. A není to jen o jedné větě, kterou si řekneš. Je to proces, cesta, způsob uvažování. Je to o tom směřovat snahu správným směrem. Nesnažit se sex získat, ale naučit se v tom druhém probouzet touhu. Pracovat na své atraktivitě a nepodmiňovat svoji snahu sexem. Můžete se mazlit bez očekávání, tak, aby ten druhý mohl zpátky získat důvěru. Pokud koukáš na video až sem, asi to znamená, že ti na vztahu opravdu záleží. Že ho nechceš jen přežívat, že si ho chceš taky užívat a být šťastný nebo šťastná. A taky to znamená, že tě bolí, co se mezi vámi děje. Možná jsi bezradný, ztracená.
Až moc dobře znám to trápení, který teď možná prožíváš. Já jsem si ve vztahu prošel podobnou bolestí. A právě proto jsem vytvořil metodu Princip touhy. Návod, jak funguje touha a jak ji do vztahu vrátit zpátky. A ne, nemusíš změnit celý vztah. Stačí začít chápat principy, jak touha funguje, aplikovat je. A to tě naučím krok za krokem. Ať už jsi žena nebo muž, ten, kdo touží víc, anebo ten, kdo se stáhl, tohle je pro tebe. Takže pokud se chceš naučit, jak ve vztahu opět probudit touhu, jak zažívat opět vášeň, tak se určitě podívej do mýho kurzu Princip touhy. Odkaz najdeš v popisku videa. A pokud tě to teďka nevolá, tak určitě budu rád, když video budeš sdílet, lajkovat nebo přihlásíš odběr.